Taneční škola Scarlett uspořádala 22. května ve Smetanově domě v Litomyšli závěrečné vystoupení aktuálního ročníku. O týden dříve se konala dvě podobná představení v sále Centra Fabrika ve Svitavách a i zde se sál zaplnil hlavně rodiči, prarodiči a případně sourozenci malých i větších tanečníků a tanečnic. Školu založila v roce 2010 paní Šárka Hnátová, když dospěla k názoru, že její vztah k uměleckému, výrazovému či scénickému tanci by tím dostal větší tvůrčí prostor, než jí byly ochotné dát zavedené základní umělecké školy. Před 8 lety začínala s 20 žáky, na podzim roku 2017 už jich do školy ve Svitavách a v Litomyšli nastupovalo 250. Já jsem začínala, když mi bylo tak 4 a nikdy jsem jako nebyla moc jako dobrá, ale hrozně mě to vadilo, že nejsem dobrá, tak jsem se tak snažila, až jsem to postupně pomaloučku dopracovala, až jsem. A vlastně ani nevím, prostě mě to tak táhlo. Hlavně od paní učitelky jsem měla to srdce tam, to hlavně. A vy? Já jsem začínala s Šárkou vlastně tady v Litomyšli, když učila v Zušce a potom jsem přistoupila i do soukromé školy. A je to úžasný, protože Šárka nám dávala velkou možnost, mohli jsme si dělat svoje choreografie, můžeme se sami vyvíjet a potom už jsme skládali svoje choreografie a máme úžasnou partu, takže držíme doteď. Sice se vídáme málo, ale vždycky nějakou choreografii dáme dohromady a je to super. Příkladem toho, jak škola podporuje samostatnou iniciativu, může být vlastní choreografie dvou žákyň, zařazená do programu jen krátce před letošním závěrečným představením ve Smetanově domě. Přišli s tím, že by si chtěli něco nacvičit a paní učitelka, že by byla ráda, kdyby to předvedla nám. A vlastně já jsem to ale neviděla do poslední chvíle, až včera při generální zkoušce. A když jsem to viděla, tak mě opravdu mrazilo a říkám, holky, vy prostě i když nejste nahlášený pro školy a školky do vystoupení, tak já vás tam dám, protože si to zasloužíte.
Taneční škola Scarlett nyní po 8letém působení plánuje rozšíření o další obory a relaxační centrum zaměřené na umění.